Tak, paní Ramové, zřejmě opět funguje, nevím proč, ale na minutku nám to vypadlo, ta parchantoidní vole volovina. Každopádně napište teda prosím, jestli fungujem. Příští stream musí zavolat do O2, ano, zavolám. Teoreticky bych tam mohl zavolat klidně teďka, co říkáte? Víte co, já tam klidně zavolám teď a pošlu je do piči. Co? Co myslíte? Víte co, mě stejně tady ta hra sere, takže vole, bo tady ta pasáž, kdy Skyrim zbožňuju, ale ještě jednou vás zdravím teda na v druhé polovině streamu a říkal jsem, nebo slíbil jsem vám jednu věc, kterou samozřejmě dodržím, a to je to, že jestli mi na streamu prostě to spadne ještě jednou, takže do outučka zavolám a pošlu je do piči. Takže to samozřejmě uděláme. OK. Já teda zjistím, ale teďka nebudu vidět, co píšete, protože samozřejmě si to čtu přesto, takže já... O2. O2, linka, vole. A jdeme na to, jdeme, vole, fakt vyfakovat ty parchanty. Dobrý den. Omlouváme se vám, ale volaná linka je momentálně přetížena. To je jen fakt vidět, jaký to jsou piče. Tam člověk ani nemůže zavolat, aby jej poslal do prdele normálně. Normálně mají aj přetíženou linku, vole. Nejenom, že jim ten internet pojebanej furt padá, ale ještě mají aj zechcanou linku, vole. Ale já to tak kurva nenechám. Já se podívám na internetu, O2, vole. Nějaká jejich speciální vaginální linka, vole. Zavolej na číslo 800, čekat, volám, vole. Volat. Telefon. Voláme. Tak. Je dočasně nedostupný. Opakujte prosím volání později. The number you are called... Oni si dělají prdel v tom outučku, ti čuráci. Já... Ty vole. Hele, paní Adamové, kdo přišel teďka pozdě na livestream, tak vám vysvětlím, o co jde. Poslední dobou mi to nejako, kecám, poslední dobou mi to poměrně často padá, prostě ten internet, a jde o to, že mi to spadne a za minutku, za dvě to zase jde, ale prostě kurva mám internet přes pevnou linku a prostě nemělo by to padat, ta čurákovina, a sere mi to, že se mi z toho prostě jebe stream a podobný voloviny, navíc to obtěžuje i vás, a tak jsem říkal, že pokud to, jakmile to příště naživo na livestreamu spadne, tak tam zavolám a prostě vypiču. A když to teda dneska teďka spadlo, tak jsem znovu zapl stream a že jim tam zavolám a normálně si představte, že ty kundy mají prostě, vole, obsazenou linku, nebo, vole, tam mají zrovna nějakou gangbang party, nebo já fakt nevím, co tam ti parfanti prostě kdekoliv dělají. Musíme to ještě jednou, vole. Volaný účastník je dočasně nedostupný. Hej, já to outučko normálně nesnáším. Fakt přisahám normálně, že to outučko nesnáším. Prostě... Kurva, mě to zvedněte, vy parchanti. Oni se bojí, oni asi taky čumí na můj stream a rychle si vypli linky, vole. Dobrý den. Omlouváme se vám, ale volá nám. Haló? Houstone? Máme problém. Já to outučko úplně nesnáším. No, že člověk nemůže ani poslat do piči normálně, fakt. Tak ještě jedno, O2. Instalujte si aplikaci. Piče, já vám nainstaluju, vole, tak maximálně... Nevím co. Tak. Oni nemají víc čísel, já se podívám, jestli oni fakt nemají víc čísel. Kontakty. Jsme na O2. Prodejný... Telefonní čísla, napište nám, volání, počkat, telefonní čísla, OK. To je těch 800, to je těch 800 02 02 02, vole, to je ono. Tam prostě oni mají jenom tady tohle jako technickou podporu a nikde jinde jim zavolat nemůžu. Já to zkusím ještě jednou. Účastník je dočasně nedostupný. OK, prostě to jsou, vole, kundy, nesnáším je. A fakt asi, vole, je pošlu do prdele a prostě půjdu za jiným poskytovatelem tady těch internetových zechcanej služeb. Protože to jsou prostě čuráci.
A vůbec největší čuráci to jsou právě proto, že ještě když už kurva jim chci slušně říct, že to jsou kundy, tak vole, oni pičo jsou nedostupní. Hej, co to je ty vole? Hlavně, že jsem kurva před 2 rokama odešel z T-Mobile, vole. Hej, ale já tam chci zavolat, já mám úplně bersekra, úplně chci vypíčovat. A úplně se modlím, ať v té technické podpoře hlavně nesedí baba, protože na babi neumím být moc ostrej, ale jestli tam bude sedět chlap, tak ho úplně... Hlavně by se tak ulevilo, vole. Říct jim, jaci to jsou čuráci, technici, vole, že čo nic neumijou. A mají malý ptáky určitě. A smrděj. A mají bradavicu na jahodě. Já tam prostě chci zavolat. Já tam prostě za každou cenu chci zavolat, kurva. Já jsem pojď bezmocnej, tak prdeli. Ach jo. Carlos, bezmocnej losos, vole. Co píšete, páni Adamo? Já jsem teďka neviděl, co píšete, takže pokud mi chcete teďka rychle ještě v rychlosti sdělit něco smrtelně důležitého, tak mi to napište teď. Já si to přečtu, pak tam zkusím vzát ještě jednou, pokud to nepůjde, tak prostě, vole, vraždím a budeme se pomalu, ale jistě se streamem loučit. Počkat, ona je vlastně neděle, ale to je stejně jedno, oni i v nedělu tam mají být ti parchanti, vole. Napíš jim na stránky, ať ti zavolají. Ty ono jde o to, že kdybych jim teďka zavolal, tak jako víš co, oni mi můžou, nebo napsal, tak oni mi můžou zavolat až třeba za půl hodiny, že jo, nebo takhle. A já fakt přísám bohu, paní Adamové, a to teďka, mě poslouchejte velice dobře, přísám bohu, že tam zavolám a chci s nima mluvit tady naživo na livestreamu, ať si to poslechnete. Já samozřejmě nebudu úplně kripl jako a vypičovávat, je to zas ne, ale jako fakt jim to dám lehce sežrat, vole, těm parchantům, protože platím měsíčně přes 2500, nebo myslím, že 2000, abych nekecal, 2000. Mám tam 2 internety v Lošticích a tady. Můj mobil, pojistku na mobil. No kolem 2 litrů, přes 2 litry to něco bude. A každý měsíc, to znamená, že já jim za rok těm kundám poštu 25 litrů, vole. Jenom já, jeden kokot, vole. Takže fakt je vypičuju a chci, abyste u toho prostě byli, protože to prostě chci, abyste si poslechli, vole. Nejhorší je, že až tam bude sedět kdokoliv, tak ten borec za to nebude moc. To je pravda, stejně to jsou čuráci prostě. Já budu mluvit v množným čísle nebo něco, jo, nebo prostě řeknu mu, já vím, že za to nemůžete vy, ale stejně jste parchant už jenom protože tam pracujete, nebo já kurva nevím, co jim řeknu, vole. Ale fakt mě to sere, jako víte co, já jsem si schválně tady, když jsem sem šel bydlet, tak jsem měl různý internet podobně. Začal jsem streamovat, tak jsem si zařídil nejrychlejší internet, tu IP pojebanou adresu, abych měl prostě, jo, aby prostě všechno jsem si zařídil, peněz jsem do toho dal prostě co nejvíc, aby to všechno šlapalo a mě to stejně bude padat, tak vole, to ať jdou prostě do prdele ty kundy, jako k čemu potom tady ty výhody a všelijaký pičoviny jsou, úplně k ničemu ty vole. Jo, prostě o tom jde, ty. Prostě to není fér. To je tak nespravedlnost na tom světě pojebaným, vole. Najednou je tady 75 lidí, to je jasný, vole, protože každý chce vidět, vole, každý chce vidět, jak někoho vypičuju, je to úplně jasný, vole. Každý chce vidět, vole, jak má Carlos rapla, vole, jak pičo někomu nadává. Tak jo, paní Adame, zkusíme to ještě jednou, tedy naposled. Doufáme, že se zadaří. Takže 800-02-02-02. Že by? Dobrý den. Omlouváme se. Čuráci prostě, fakt čuráci. Paní Adamové, slibuji vám, že nevím, jestli třeba přímo příští stream, protože si budu streamovat pozdě večer nebo kolem 9, tak to nemá cenu. Ale slibuji vám, mutuju, ty vole, já už mutuju, jsem dospělej. Slibuji vám, že jakmile budeme streamovat nějaký rozumný čas ve všední den asi, jo, třeba v těch 6, v 5, v 6, v 7 hodin, takže tam zavolám. Po případě mi to klidně připomeňte, kdybych náhodou zapomněl a vypičuje, co to jen půjde. No. Fakt mě nasrali a dost, vole. Mě popravdě víc nasralo, ne, že to spadlo a to, že jim ještě ani nemůžu zavolat, vole. To je prostě vrchol. To je normálně vrchol kopce, nebo ani čeho. Já jsem úplně bezmocnej. Já to úplně nesnáším, když prostě nemůžu nic udělat, ty vole. Pojebanej život, ty jo. Tak, páni Adamové.
Zkusím naposled zabít tady toho černokněžníka, ten je taky určitě zase kýlne, takže budu ještě víc nasranej. A nasranej skončím stream, vole. Proč já to kurva dělám, vole, vysvětlete mi to. Najednou je tady 75 lidí, vole. Všetci, ty vole, Karlo, se rychle, pojď se podívat, Karlo se volá na autučko, vole, to musíš vidět, vole, úplně slyším, vole, parchanti. Místo abyste mi pomohli, a jako jo, ať má Karlo větší sledovanost, ať má tamto, vole. Jak dlouho budeš streamovat, kámo, už jsme u konce. Uvidíme, jestli teďka zabiju tady toho černou knižníka, tak možná ještě chvilku, jo. Jak to, že nemám ten štít, ty vole? Co to je za čurákovinu? Hej, mám štít nebo ho nemám? Dobrý, já si radši vezmu, dobrý, teď mám obou ručák, takže meč a štít. On je debil, on v ruce nic nemá prostě, on je retardovaný taky. Proč nemáš v ruce štít, ty bambáne, nebo alespoň další meč? Hej, ale vidíš, že tady je napsanej, vole. Teď jsem taky na to čuměl. Blade Shield. Tak kurva, co to je, vole? Víš co, já si radši vezmu obou ručák. Se podívám, jestli ho tady mám. Mám, ty vole. Nebudeme to radši řešit, aby já bych se zase nasral. Vezmeme si tady obou ručák, zkusíme rozjebat toho, vole. Musíme rozjebat toho vampiristický, tady tohohle Kinga, vole. Změní ty parchante. Tak, já si vezmu, vole, staminu. Jak na bicáky, lepší potrat těžkou váhou a napumpovat, to je takový ten základ, já to tak dělám prostě. Začnu trénink, vole, s těžkou váhou, pak to dopumpuju. Jo, ty vole, máš to, tady tady mě jebe ještě někdo. Do prde! Teď když už zabiju toho mástra, tak mě zezadu ojedepe nějaká vampířice, vole, z ulice. Miláčku, pojď sem, pojď. Pojď pozdravit lidi, já už budu končit, tak je pojď pozdravit. Na západní frontě klid, že ty vole? Používej dvě jednoruční meče, hrají tak furt a je to top. V obou ruční zbraně mi přijdou na prd. No, vypadá to tak, kámo. Get wrecked, vole. Teď jsem dostal kurevský wreck, vole. Karol, potřebuji se tě zeptat na pár otázek, ale napíšu ti až na FB, OK, kámo? To na pumpování, jakože tam vháníš víc krve do svalu, že? O tom to je prostě ta pumpa, že jo? Karol, proč si nečetl ten můj troll? Robertosman TV, pokud... musím spínkat z 19.00, nebo já nevím, co smyslel. Ale pokud jsi mi psal v průběhu, jak jsem se snažil telefonovat, tak asi proto. Miláčku! Tak ona celou dobu žvaní tam vzadu, směje se a teď dělá, že neslyší. Ještě to zkusím. Miláčku! Peťulko! Carlos by se chtěl pochlubit svoji a ta na něj kašle. Hej, přesně kámo, na mě sere. Se stydí, asi se mít, vám. Miláčku, pojď se ukázat, pojď. Ty vole, já jsem tady asi sám, nebo já nevím. Nedělej, že neslyšíš, Peťulko, pojď sem. Hop.
Mám tam pro tebe dojít? Peti, pojď se ukázat, pojď. Jenom pozdravíš a zase můžeš jít. There he goes. To nesmím číst, co jsi teďka napsal. Jste parchanti, vole, všetci tady. Co nás příště vysedu a nebudu jovat. Miláčku, pojď sem, pojď. Pojď se ukázat. Slyšíš? Hej, proč to dělá? Přines jí, Carlos. Ne, nemůžu jí násilím, víš co? Musí chtít sama. Musíme na ní jako pomalu, musíme na ní pomalinku, víš? Jako postupně, postupně, pomalinku. A nesmím musím dotáhnout, ty vole, násilím. Třeba je nahá, já nevím, co tam dělá, víš co? To člověk nikdy nemůže vidět, jako. Vy jste věděli, jak několikrát překvapila nějaký malý. Jako... Miláčku, pojď sem, pojď. Jenom pozdravíš lidi. Řekneš ahoj a zase můžeš jít a já pak budu končit stream. Pojď. Já slyším, že tam seš. Já slyším, jak tam klapne na počítaču, jako já nevím, jestli... Bude sranda, donesí. Já nemůžu nutit. Miláčku, můžeš aspoň odpovědět? John X 77, ale pumpuješ až na konci, když to potrháš několika cvíkama. A co třeba každou sérii u toho daného cvíku to napumpovat? Hele, dívej se kámo, ty cvíky na biceps nebo na jakoukoliv svalovou partii. Jako je milion různých stylů tréninku, milion různých stylů cviku a je na tobě, který styl tréninku si vybereš a který hlavně tobě bude nejvíc vyhovovat, jo? Ale tak, jak jsi to napsal, tak se to dá a... Prostě, tak, jak jsi to napsal, se to dá, klidně to tak zkus. Tichá domácnost, Carlos něco posral. Hej, já doufám, že ne, ty vole. Já jsem furt hodnej, jako víš co? Peťulko. Peti. Už se začínám ale bát, normálně jsem fakt asi něco posral. Já jsem něco udělal? A nebo neudělal právě? Ne, udělal. Víš, je radši zkontrolovat. Jako jo, že? A já slyším, že tam klape na počítaču. Nebo na noťasu. Miláčík. Třeba ohluchla. Tak, kde jsou ti pojebaní psi? A tě killnu. Už vyšel zase ten černokněžník zechcanej. Pojď tady do té vody. A jsem mrtvej, kurva, zas. Do prdele! To je to fakt strašně těžký, vole. Řekni, že už nestreamuješ. Já už nestreamuju. Už se můžeš jít, já už nestreamuju. Sedí mrknu, jestli nemá hudbu puštěnou ve sluchátkách, pičo, to je pravda, to mě nenapadlo. Ženská čeká na mamutí kel a ty hraješ Skyrim, vole. Hej, to mě nenapadlo, vole. Ona fakt, ona sem tam má puštěnou hudbu, vole. Vydržte tady, páně dámo, vydržte chvíru. Já tebe volám tak půl hodiny. Jo? Počkej, tak chvilku si to nech, ještě streamuju, víš? Ještě streamuju. Ale chvilku si to nech. Normálně jste měli pravdu. Já tady na ňu volám asi 10 minut a ona má sluchátka na uších. Takže všechny vaše teorie, že je na mě naštvaná, že máme tichou domácnost a že na ní volám jak na psa, je mylná!
Petilko? No? Já už budu končit, víš, já jsem chtěl, ať přijdeš pozdravit. Ať přijdeš pozdravit lidi, oni jsou na tebe zvědaví. Čau. No, tady je, vidíte, vidíte. Počkej, nikam nechoď, tak, vidíte. Tady je Petulka, nebojí se. Tady píšu zkontrolovat. Máš tichou domácnost, Karlo si něco posral. Ne, nemáme, nemáme. Tak jo, paní Adamové, mohli jste vidět paní Kolumbovou. A vidíte, že není nasraná, Karlos, profesionální lhář, jste parchantí. A viděli jste, že není naštvaná. A to je tady všechno pro dnešek, takže mohli jste vidět zase opět dva streamy, protože se nám to pojebalo. A příště, pokud zapomenu, tak se mi opravdu nebojte kdokoliv z vás napsat na to outučko a půjdeme je těžce zjebat, ty parchanty, OK? Tak jo, takže se mějte. Za chvilku vydám další tréninkové video, takže se máte na co těšit a opět, páni a dámové, brzy na viděnou. Čau, čau.